Druhá třída z první nevyhodili. Z první nevyhodili, takže už jedu v druhé třídě. Sedím tady v první třídě. Tak tady mě asi to vyženou. No tak aspoň teďka chvilku tady sedím. Když taky to má vtího měl. Takový brutálně rozkládací stolí. Úplná pomalu stává. A jo, tady je z druhé třída prostě. Já návštěvu tu. Já bych jenom na tři roky, jo, a taky pojedem tím přídom. Moc pěkný, ne? Ale taky to má. Tři teplosti. Nikdy nikdy nevěřil. Luxus. Tak já se loučím z první třídy a Vlato hradu. Sás pozvu. 12.30, jsem příště na první cvík. A jedu. Letohrad. Letohrad. Tak jo, zdraví tě, můj. No tak to vypnem.